fanoušky, ale hlavně pro výherce naší soutěže Snídaně s Novou nastal krátce před koncertem velký okamžik. Mohli se osobně setkat se členy slavné švédské kapely Roxette. Měl jsem co dělat, aby se udržel na nohou, no. No, to už asi v životě nezažiju, tohleto. O tom mluvit, kdo neprožil, ten jen těžko pochopí. To netvrdí pouze naši výherci, ale také další tisíce fanoušků, kteří na koncert dorazili. Zabušení srdce a slzy na krajičku se tu nikdo rozhodně nestyděl. Patří přeci k výjimečným a jedinečným okamžikům. A tím dnešní noc a setkání se slavnou švédskou kapelou rozhodně byly. Dorazili tisíce fanoušků z celé Evropy, utratili spoustu peněz a urazili stovky kilometrů. Dobře totiž vědí, že podobný koncert a podobný zážitek se již nemusí dlouho opakovat. Hezké ráno. Pro Snídaně s Novou, Jana Peterková.